Ahoj mítěta, mé jméno je Bůh a já vás tam u dalšího videa ze hry Guild Wars 2 Path of Fire. Pokračujeme v Living Worldu Season 4, jsme v kapitole Guide Star něco? Star to Guide Us, ano, přesně to jsem myslel. A momentálně jsme v části Chaos Theory, kdy vlastně v minulém díle jsme potkali Shattereda, nečekaně, který měl být údajně mrtvej, ale není. Takže ten se nám tady zjevil. Udělal tady menší bordel, pozabíjel pár lidí a odletěl, respektive zmizel do nějakého záhadního riftu a vůbec nevíme, co to je, kde to je, proč to je a my to jdeme prozkoumat. Napříč teda celou mapou se tady objevily nějaký ty rifty, které musíme prozkoumat, nějaký anomálie a já už jsem teda dojený omylem v les, každopádně ten záznam mám, takže vám ho pustím za chviličku a tu prozkoumáme jako první. A ještě potom, co se skončil minulý díl, tak jsem si pokecal s tím okolo, co šlo pokecat, což byla ta Almora, ta generálka Vigilu. A ta říkala, že prej na vlastní oči viděla, jak vlastně Kráka Torik, který jako nějakým způsobem sledovala taky, tak oživil jakože přímo Shattereda. Prostě zničil nic, prostě jako hele, tady máš res, hotovo, nazdar. S tím, že teda se nasral a zničil jejich loď, lítající nějakou, nebo plovoucí, těžko říct jakou, prostě loď nějakou. Otevřel rift a taky zmizel. Takže asi si domyslela, že další cíl budeme my, tak proto se objevila tam u nás. Což je docela fajn, protože se nám tady bude hodit. Tak a konec kecání, my se jdeme pojet na jeden teda z těch anomálí, protože to je fakt jako docela zajímavý. Jungle, in the middle of the desert. Wait, a what? Okay, describe it. Any flora you recognize? Fauna? You're not going to believe it, but I see chalk. Lots of them. Did you say chalk? But that should be impossible. They're native only to the Maguma region. Garrick, you're in the other room. How did you? This requires extensive study. I'll need a sample of the insect's mucus. Make that several samples. Yep. You heard him. Tak my jsme se dostali do té první anomálie, co tady byla a tady mi tomu nebude věřit. Je to džungle uprostřed pouště. Nečekaný. A co je ještě zajímavější, jsou tady čakové. Myslím, že se tam dovolil Gorik, že to je teda hodně zajímavý, protože by to mělo být jako nemožný, protože čakové jsou teda vyloženě zaměření jenom na Maguma Jungle a jsou vyskytují se vlastně jenom v tom regionu Maguma Jungle. Takže tady by vlastně neměli vůbec co dělat, takže tohle bych chtělo nějaký větší prozkoumání a my tam musíme teda získat nějaký tamhle ty vzorky, nebo co to je. Takže jde se sbírat vzorky, není problém. S dovolení pánové, já si tady vezmu jenom pár vzorků. Jako fakt by ty parachety chyběly a Korik by asi nebyl nadšený, kdyby věděl, že tady nějaké masakrujeme. Každopádně vezmu tady menší semplík, asi by ho třeba víc, že jo? Tři, no jasně. Takže máme první a jdeme hledat další dva. Jak koukám, že těch vzorků tady je docela dost, že tady prostě nejsou jenom tři, že by se si mohli vybrat jakýkoliv vzorek, který budeme chtít, že tady je snad 50 všude poházaných, což je fajn, že to prostě není jenom na třech konkrétních místech, že si můžeme vybrat, kam se půjdeme podívat. A tohle je jako fakt zajímavý, že prostě tady je takováhle pěkná džungle s updateama. Takže se bereme poslední sample. Well. What's the result, Gorik? They're chalk. Maguma chalk. In the desert. What a time to be alive. Okay, so a chunk of Maguma is now in Alona. Writing that down. Dobrý, dobrá poznámka. Takže, jakože část Magumy je teďka v Eloně. Dobře, píšu si. A jinak tady jsem se Gorika teda co zjistil, teda těch samplů. A jo, jsou to opravdu čakové, dokonce Maguma čakové. Takže, moment, my bychom se potřebovali dostat tam nahoru na tu vistu. Což si nejsem jistý, jestli se nám povede zrovna teďka odsaď. Každopádně teďka řeži nebudeme. Takže jo, jsou to oficiálně čakové a ještě k tomu z Magumy. Sranda. Takže my se jdeme přesunout do další anomálie. A která je tadyhle, takže to vezmeme přes waypoint. Tak tady máme nějakou kopuli, tak hádám, že to bude ta anomálie. Trošku to tady jiskří a září.
Takže s eventem, takže pojďme se dovnitř. Oh, hold on. Wow. Co to bylo? Jakože nás křičela. A jako nic. Tak, a co tady? Tady jenom to furt jiskří, ale nic se neděje. Okay, let's grab some data. Wait, do I read? Branded. What? Absolutně nevím, co tady stalo. Ale prý máme sebrat nějaký data, a co, jakože, že umíčí zbrandit, nebo co? What? Každopádně, tohle to bylo divný. Očividně jako zvláštní. Já, mně se teda víc líbila teda ta junglová anomálie. My se jdeme přesunout do dalšího teda, tady jsou ještě další dvě. Tři? Dobře. Tak to nebyla ta anomálie ta správná? Nebyla. To bylo jenom, to bylo nějaký to, to bylo jenom nějaký prostě něco, nějaký na naměření, prostě vyšší energetické hodnoty. OK, není problém. Tak další část, co máme tady? What is this? Tohleto se mi zdá jako z Auric Base nějaká struktura. Tear those mice apart. Stomp ore into the dust. Did they say ore? Hold them Commander, up. What are you seeing? It's a war between humans and Char. You mean like the Char invasion of ore? The one that happened centuries ago? Wait a second. Okay. This might sound weird, but I want you to try something. Join the battle. See if you can affect the outcome. Are you sure? Trust me, it'll probably be fine. Wow, takže teďka jsme se dostali zpátky v čase nějakým záhadným způsobem. Protože tadyhle, tohle to není Auric Basin, ale je to invaze čarů do Oru a to se přestalo několik století zpátky. A my teda máme zkusit se připojit do bitvy a jestli nějakým způsobem dokážeme ovlivnit ten výsledek té bitvy. A prej, když to bude v pohodě. Jakože já bych se radši do takových věcí nepouštěl, víme jak to dopadá všechno, takovýhle jakože zásahy do času. Takže to rozhodně nedopadne dobře. Ale jako zkusíme to, takže pomlátíme čary. Protože my jsme humani, samozřejmě. Zajímalo mě, jak to mají čarové. Všichni zmizeli. Tear those mice apart. Stomp ore into the dust. Timmy, the whole battle just resets over and over. It's like I never did anything at all. That's what I thought. You're in some kind of echo of the past. Yeah, like a recording that can't stop replaying itself. Let's see. Oh, if you're near the Vizier's Tower, there should be another tower north of it. Climb maybe halfway up and you'll see a tablet. I want you to read it for me. Sounds silly, but go with me here. Dobrý, takže náš zásah neovlivnil vůbec nic. Prostě ta bitva začala úplně od začátku znova. S tím, že teda je to nejspíš nějaký echo minulosti, který nejde nějakým způsobem ovlivnit. A je to něco jako nahrávka, že se to furt prostě předává do kolečka a můžeme to zasovat jak chceme a prostě vždycky se to prostě přehraje znovu a znovu a znovu. Takže zajímavý, ona to teda myslela, takže to tím akorát potvrdilo. A prej, že to možná zní jako divně a že máme teďka jít semhle, tady nějaká věž a je tady nějaký tablet. Takže nějaká prostě taková letá, že jo, na stěně. A máme to prej přečíst. Co se tady čte? Found the tablet. How did you know it would be here? Something Traherne told me once. Okay, what does the last line of the poem say? And I will chase it back to you. Wow, that changes the whole meaning. That's a legendary poem by an Orient soldier. It was Traherne's favorite. The final line was lost when the city sank. I wish he could have seen this. Yeah, me too. So that confirms it, I guess. An echo of the Char invasion was ripped out of time. Ugh. Wait till the Prior hears about this one, right?
Wow. Počkejte, až se tohleto priori dozví. To bude veselo, protože vypadá to, že tohleto je fakt nějaký echo té čarské invaze, kde prostě to bylo ripnutý přímo jako z minulosti času. Což zní jako masakrálně. Každopádně nejsme tady přečíst nějakou tady tu povídku nebo báseň nebo poem prostě obecně. A chtěla přečíst poslední řády, že to kompletně mění význam celý tej poemy. Těžko říct, jak to přeložit do češtiny, to správné slovo. A údajně, že prej to byla Trahardova oblíbená a poslední řádek se prej ztratil, když se teda to město potopilo. Takže škoda, že to ta nemohl zažít tohleto, ale okej, to by se měli. My se teďka nějakým způsobem potřebujeme dostat dál na druhou část. Na poslední část? Ne, na druhou, že? Ne, na poslední. Ne, máme ještě zastavit Bread Invasion. Nevím, která část to je. Asi tady dole. No, každopádně, jdeme nahoru. OK, takže to nebylo nahoře, ale tadyhle přímo přes tu první anomálii, nejspíš teda. Asi nejspíš ano. Takže jsme museli celý obejít jen tak mimochodem. Hurá. A našel jsem otazníčky. Otazníčky jsou fajn, hádám? Do you see it too? Well, perhaps it was all in my head. It just appeared out of nowhere. The fungus. I've never seen anything like it. Wherever this came from, it's not part of Tyria. As in, it's from another world? Oh, wow. We need a sample of that fungus. Prostě musíme mít vzorek. Hotovo. Dělej. Útok. Dobře. Wow, takže tohleto prej úplně nějaká část z jiného světa, že tohleto vůbec není z Tyrie, takže potřebuje vzorek, co je tohleto? OK, zase nějaký psaní. Takže jdem se podívat, co když to je nebezpečný? Jako já nevím no. Takže vezmeme si sample. Inhaling the spores could have... I can't feel my fingers. Wow, halucinace. Yep. In the space between two Asura gates, do you cease to exist? Is the you who returned from the dead the same as the you who died? Can Palawa Joko awaken himself? Have you ever noticed how soft Ritlock's fur is? That's it, Commander. Think of Ritlock. Oh no. I don't like this. Are they truly your friends, or do they follow you out of obligation? Just focus on reaching me. You'll be okay. Wow. There we go. Back safe and sound. And armed with new data. Please don't mention this to anyone. Mention what? I may have already sent a recording to literally everyone you know. Sorry. Timey! That's W! Blish and I have been analyzing the samples you found, and you're not gonna believe this. I don't believe it. That disturbance you saw at the summit, it was a rift in the mist, and it's happening all over the place. Ruptures are occurring in the barrier between our world and the next. That's what's causing, well, all of this. Problem is, we still don't know why. We gotta see another rift in action. I'm reading one nearby. Maybe check it out? Wow. Holy shit. Okay, vezmeme to postupně. Já jsem říkal, že jako chodit tam je blbej nápad, prostě mezi neznámý houby, prostě se napochodovat jako problém. Takže jsme měli halucinace, začali jsme vidět tančícího Ritlocka, všechno možný, hlasy jsme slyšeli a ty hlasy nám říkali, máme až to najdu, jakože jestli jako jsme opravdu my, jako co jsme zemřeli, ty samý my, co vlastně jsme oživili, protože my jsme vlastně zemřeli, tak jestli jsme se vrátili jako vlastně ty samý my. Nebo jestli to je někdo úplně jiný, nebo jsme někdo jiný. A jako když cestuješ mezi dvouma Asura branama, tak jestli jako mezi tím přestaneš existovat, jako když procházíš skrz.
A mezi tím jsme jako říkali, jakože, jestli jsme si všimli, jak prostě jemnou tu, že jo, srst má Ritlok, úplně, wow. No a na konci jsme se dostali zpátky k tomuhle týpkovi a říkali jsme mu jakože, hele, že to nikomu neříkej, prosím tě, jo. A on jakože, jako, říkáte jako, co? Říkám, dobrý, uf, dobrý, nic se neřekne. A v tu chvíli tady mi, možná jsem poslal nahrávku, tak asi úplně každému, koho znáš. Sorry. Každopádně, Bliž nám řekl, že ten disturbance, co se vlastně vznikl na tom summitu, ten rift, tak ten byl z mistu přímo, že prej se to děje úplně všude. Že tady ty trhliny, které se vyskytují, tak se vyskytují vlastně na pokraji našeho světa a toho dalšího. Jakýho dalšího? Těžko říct jako mistu nebo nějakého úplně jiného, ale co je způsobuje, to zatím nevíme. Každopádně měli jsme vidět další rift někde jakoby v terénu, aby jsme zjistili víc o něm. A jeden z těch riftů je teda tady někde blízko. Takže ho máme prozkoumat a podívat se prostě jako jak to funguje a prostě podívat se na vlastní oči po druhý, protože jednou nám to asi očividně nestačilo. Takže jdem se podívat semhle, to by mohl být on. Rift, který chceme vidět, možná. Dobrý den, je to on, nebo jsme se dostali úplně někam do prvního, máme tady zastavit invazi Brandu. A sněží tady, je, to jsme někde v Shire Peaks, ne? Jo, tady je nějaký rift. A to je takový malinkatý riftík, to je opět takový jako nic oproti tomu, co či prolítnu jako Shatterer. Ale tak nevadí, tak my to tady zavřeme nebo pokusíme se a uvidíme, co teda půjde, no. Dobře, takže tamhle ten velký, divný, vošklivý, tak ten nejspíš udržuje ten rift otevřený, takže když ho zabijeme, tak by to mělo v pohodě. Jej! Když je bylo. Yeah. Kralkatorik is inside the mists. Sparks! How is this possible? Elder dragons have never been able to- Guys, I need you over here. Now. We got survivors. A whole group of them. Wait, in that branded village? How- Commander, you gotta check it out. Big house on the north side. I'll be waiting. Wow. Takže potvrdilo se teda, že ten rift, nebo ty branded přišli z toho riftu. S tím, že teda se sehnalo dost těch dat, aby se to vyhodnotilo a ano, opravdu teda ty portály, ty všechny rifty vedou do mistu, takže král Katorik je uvnitř mistu. Jak se tam dostal, nebo jak se mu tohle povedlo, nikdo neví, protože tohleto předtím ty starší draci nikdy nedokázali. Takže wow. Každopádně volal Brehem, přerušil nás, že teda by se měli jít zpátky, kamže máme jít vůbec? Jo, jsem nahoru. Já bych se chtěl podívat tak za komentem, co se tady děje. Každopádně máme se podívat nahoru za Brehemem, že prej tam mají, že tam má přeživší. Přeživší, to nejsou jen tak obyčejný přeživší. To jsou přeživší přímo z té branded vesnice. Takže, jakože, what? Jak se tohle to povedlo? Takže musíme tam hnedka jít a podívat se, protože předtím jako útok kráka tolik ani nepřežil. Takže, kudy? Tudy asi ne, že jo? Tak, tady máme tu brandy vesnici, úplně masakr. Tohle bych prostě nějak přelítnul. A tady máme nějaký přeživší teda. Tak když se schovali tady, tak to možná mohli přežít. Travíčko. Komu to chcem zopakovat, jako tady těm obyčejným vesničanům? Tak, další knížka, dobrý. We saw that dragon fly overhead. The one who's been helping people? Next thing we knew, the sky tore open, and then our home was gone. But how did you survive? The entire village is branded. We were in here when it happened. It didn't reach us. You make heads or tails of this, Timmy? Blish? No, not unless... Of course. The mountainside. The brand can't penetrate that much bedrock. Okay.
We need to take everyone somewhere. Deep underground or something so we can form a plan. Somewhere like, Hey, give me that thing. Cough? How does this even work? Hello, Commander? I know a place. Old Sunspear Sanctuary from long ago. Probably been abandoned for years. For years! Yes! Commander, can you meet him there? Ram 2, we'll keep looking for Aurene. And then... we figure out how to fix this mess. No to je teda obrovský problém, co s tím jako sakra budeme dělat. Shiny. Takže tady ty přežili. Dobrý, a přežili jen díky tomu, že byli vlastně zrovna v té budově, protože ona se nachází se právě jakože takhle přímo uprostřed hory a Brandy nedokáže proniknout vlastně tak hluboko, že jsem to dosáhlo, ale dál už ne. Takže bezpečné místo proti Brandy je prostě někde pod zemí. Takže přišel ten kos a říkal jakože, sakra, jak tohle to vůbec funguje, halo, Commander, seš tam? Tak trošku to křičela, pohodě. A že prý zná místo, nějaký starý sanctuary, těch Sunspearů, který je teda už několik let opuštěný, ale tam by se mohli schovat, takže se tam schováme, vymyslíme nějaký plán a celkově jak tohleto opravit. A ty vesničani říkali, že teda nejdřív uviděli draka, jak prolítnul jakože nad nima, a ten byl teda ten přátelský, ten, který pomáhal lidem, takže to byla Aurene. Nevím, jak se jí to povedlo, ale hádám, že asi někde tady poletu ještě. A hnedka za ní teda se najednou otevřela obloha doslova, se roztrhla a prostě z ničeho nic, jako když luskáš prstem, tak celá vesnice, celý jejich domov byl pryč. Prostě najednou Brandy. Masakr. Takže my teďka se máme setkat s Brahamem a Kosem někde tady, kde teda bude ta stará sanctuary. A tam se potkáme a vymyslíme nějaký plán, ale to až příště. Já si teďka zase mezi tím projdu mapu, podívám se co a jak, protože tohle to vypadá sakra zajímavě. Jsem zvědavý na Meta Event v té mapě. Je tady docela hromada komandů na mapě, takže to asi čeknu. No a vy samozřejmě, pokud se vám líbilo, dejte like, napište nějaký komentář a zkusíte na náš Discord, protože tam probíhá všechny věci, postavím oznámení, live streamy, na prostě úplně všechno. Takže mějte se pěkně a jdeme se příště. Ahoj!